Zdravím, moje jméno je Arnoš Březovský a jsem spisovatel. Teda skoro. Psaní se věnuji už od dětství, ale nikdy se mi nepodařilo nic dokončit. To se mělo změnit roku 2024, kdy jsem začal psát svůj první román. Bohužel po roce jsem měl hotových pouze 15 stránek, což mě přinutilo psát víc a víc. No, nyní máme březen 2026 a já mám něco přes 30 stránek. Nemůžu ale říct, že bych neušel dlouhý kus cesty. Navíc v poslední době jsem se díky ročníkové práci zabýval tím, jak vlastně knihy psát. Snažil jsem se objevit recept na dokonalý příběh. O tom, jestli se mi to povedlo nebo ne, se přesvědčím, až bude kniha hotová. Do té doby si pojďme povídat o tom, co jsem zjistil od mistrů spisovatelského řemesla. Takže, můj milý deníčku, to je strašně neoriginální. Takže můj milý deníčku pisálkův. Dnešní zápis bude o teorii zápletky. Na úplném začátku byla myšlenka o spisovateli, který žije v autoritativním režimu a musí pro něj psát propagandistické žvásty. Přitom touží po opravdové svobodě, čte zakázanou literaturu a sám ji tvoří do šuplíku. Vzal jsem tedy prázdný papír a zapisoval si poznámky. Nejdříve jsem chtěl příběh zasadit do Ameriky, protože tam se skvělý příběhy odehrávají. Pak jsem si ale řekl, že je to přece jenom moc ohraný a z ničeho nic mě napadl irský Dublin. Ani nevím proč. Každopádně jsem ihned začal studovat irskou historii a mimo jiné se dozvěděl, že ve 20. století bylo Irsko stále pod neuvěřitelným vlivem církve a samozřejmě cenzury. Myšlenka spisovatele v autoritativním režimu se nám rázem propojila s Irskem. Najednou mi pod rukama vznikala první verze. Mladý spisovatel naráží v Irsku na tvrdou cenzuru a proto by se chtěl odstěhovat do Ameriky. Kvůli mizerné práci na to však nemá peníze a tak svůj žal utápí v alkoholu a lécích, které mají psychotropní účinky a skrz které se mu zdají velmi zajímavé sny, které mu dodávají inspiraci. Jeho nový styl se setká se čtenářským úspěchem, jenže kvůli závislosti na lécích ho vyhodí z práce a peníze tak docházejí. Spisovatel se propadá na úplné dno a málem umírá při předávkování. Naštěstí mu pomůže jeho přítelkyně, která se ho snaží opět dostat na nohy. Při složitém a bolestném odvykání spisovatel napíše své stěžejní dílo, které pošle svému bratrovi do Ameriky. Ten knihu vydá a ta se setká s nečekaným úspěchem. Spisovatel se tak odstěhuje do Ameriky, kde může konečně svobodně tvořit. Pak už jsem jen pojmenoval pár důležitých postav podle irských jmen, která se mi líbila, a šel psát. Ovšem s každou stránkou, možná s každým odstavcem, se vize příběhu měnila. Když si tedy dnes přečtu původní text se všema těma škrábancema a škrtama a nesouvislým, nekonzistentním textem, člověk by si asi řekl, že jsem se zbláznil. Každopádně jsem značně podcenil přípravu. Tvořit příběh víceméně za pochodu, když jste úplný zelenáč, je dost riskantní. S největší pravděpodobností se vám to nepovede a celý se vám to zhroutí. Proto si pojďme říct něco o tom, jak zápletky tvoří ti zkušenější. Zápletku popsal již Aristoteles ve svém díle Poetika. Jádrem zápletky je podle něj kauzalita, jev, při němž jedna událost vyvolá další. Rozdělil tedy zápletku do takzvané trojčlenné struktury, která se skládá ze začátku, středu a konce. Jak překvapivé, že? Také přirovnal zápletku k uzlu, který je třeba rozpléct. To nás přivádí k vrstvám konfliktu, které popsala Ruta Sepetys ve své knize Tvůj příběh. Vyskytují se v několika podobách. Postava proti jiné postavě, postava proti sobě samé, postava proti společnosti, postava proti přírodě, postava proti technologiím, postava proti své paměti. To prosím vás nepoužívejte, amnézie už opravdu nikoho nezajímají. Tyhle vrstvy konfliktů příběhy potřebují, protože vytvářejí překážky, které musí postavy řešit. Budují tak napětí a důvod, proč příběh číst dál. Dalším Aristotelovým oblíbeným prvkem byla peripetie nebo také zvrat, což už je ovšem rozpačitější záležitost. Ono totiž napsat dobrý zvrat, který pouze nešokuje, ale přidává dílu nový rozměr a novou hloubku, není úplně jednoduché. Typickým špatným příkladem je jakékoliv použití zvratu byl to jen sen. Jmenujme například Čaroděj ze země Oz. Takový zvrat znehodnocuje celý příběh, protože nám na konci řekne, že nic z toho, co jsme buď viděli nebo četli, se vlastně nestalo. Možná si díky těmto snům postava projde určitým vývojem, ale
to se spisovatelům hodně špatně obhajuje. Správným příkladem využití zvratu bude Klub rváčů. Na jehož konci zjistíme, že hlavní postava trpí disociativní poruchou osobnosti a Tyler Durden je tak on sám. To už tak skvělému a promyšlenému filmu přidává další vrstvu navíc, která pravděpodobně donutí diváka se film pustit znovu a vyhledávat různé detaily. Se zvraty souvisejí též pojmy Deus ex machina a Diabolus ex machina. Těm se ale, vážení spisovatelé, račte vyhnout. Jakmile se nějaký zdánlivě neřešitelný problém vyřeší zásahem z hůry, nebo se nějaký problém naopak zásahem z hůry vytvoří, není to nic jiného než líné psaní. Ano, Tolkiene, mluvím třeba o tvých zázračných orlech. Hlavně, že jsi vymyslel 15 jazyků. Potom tady ale máme pohled Stephena Kinga, pro kterého je zápletka sprosté slovo. Příběh dělí na vyprávění, popis a přímou řeč. Náš život je přece taky takřka bez zápletek, i když se ho kolikrát snažíme naplánovat. Nepůsobí náhodou umělé a neubírají spontánnost tvůrčí práce? Pokud sám autor nedokáže moc dobře odhadnout, kam příběh směřuje, čtenář to neodhadne vůbec. King přichází s teorií, v níž se příběhy vymýšlejí sami. Jsou to artefakty zakopané v zemi, které spisovatel jen musí vykopat. Což je teda dost abstraktní, přeberte si to po svém. A hlavně, proč by se měl vůbec autor zabývat koncem? Dříve či později přece každý příběh někam dospěje. Mně osobně přijde podrobné plánování málo kreativní. Vše vymyslíte ještě před zahájením psaní, ze kterého se rázem stává nudné zapisování. Kingova metoda mi však připadá moc radikální, a tak se pohybuji někde mezi těmito dvěma póly. Když jsem začínal psát odznova, měl jsem v ruce mnohem podrobnější rozpis děje, který byl za prvé mnohem smysluplnější a za druhé historicky přesnější. Napsal jsem si sice, co se stane, ale ne, jak se to stane. Jednoduše jsem kouzlo jednotlivých scén vytvářel až při samotném psaní. To by bylo pro tohleto úvodní video všechno. Já doufám, že jste se dozvěděli aspoň nějakou užitečnou informaci, ačkoliv tím, že je to úvod, tak vlastně probíráme absolutní základy, které jsou možná pro spoustu lidí očividný, ale potřebovali jsme si to odbít. Takže ano, já doufám, že jste si užili tohleto video, že to bylo koukatelné a vidíme se zase někdy příště. Ahoj!